Má jak to stalo? Čestu jak čas, jeden na štajmě, který vykrl, když to je můj podíček. Běgáš jako čas, kusíš, piješ, cíla nož se bolí, s mluvíčka se na tý skrš. Říkám, tato, sega káš nic, to víte, nebe se vyštám. Vyšte sega už jeho syn i nebo je vešta, koji to leko mu zažitě. Не, глупости, ладно. Ты подарил сладолет.